Ahojte lidi, vítejte u mého nového videa. Já jsem Eliška a tohle je moje první video na YouTube, kromě shortu. A je to, co se nachází v mým školním batohu. První ani v prostřední kapsy nic není, protože tam byla svačina a jinak tam mívám jiné věci. A tam teďka tam zrovna nic není. Vidím se v těch bočních kapsích a tam teda mám věci, které jsem si už teda vytáhla. Pardon. A tady se nachází tady ten gloss, water gloss, nevím, plastic water gloss, tady takovéhle. Pak se tam nachází tady to do nosu, když máš rýmu, taková ta tyčinka. Pak gumička nebo prostě náramek, nevím. A pak tu je ještě takový media, což vlastně slouží k tomu já jsem měla na lesku, který teďka někde mám schovaný, nevím. Takže tak. A dále se podíváme do té hlavní kapsičky. Hnedka na mě vykouklo moje banánové pouzdro. Jako nebudem si nic jako říkat, že jo. Oh my god, prostě banánový pouzdro. Takže, teďka si ukážem rychlovce, co se v tom nachází, protože ta hlavní věc se nachází ještě v fotovce, to druhý pouzdro. Panda, které prostě chybí bříško a zadek, jako no comment. Guma, která prostě má díry v sobě. Dvě tušky, 1 a 2, myslím. Jo. Pak tady to pero Pilda, prostě miluju tyhle ty pera, protože prostě můžeš je gumovat a to je prostě good. Au. Mám tady teda nějaký gelovky. Oranžovou, zelenou, modrou, takovou růžovou a fialkovou. Takže až nakážu ta pastelka, upřímně nevím, co se tady děje, ale tak. Nikdy nevíš, třeba budeš potřebovat pastelku a prostě to na ní nebudeš a prostě seš prčicí, že jo. Oh. No! Jdem dál. Šmatrám a další pouzdro, jako tady už je pěkně růžový. Protože jako vidíš se ve třídě, že jo. Já to teďka celý vyndám a postupně vám to budu ukazovat. Ještě tam v tom byly 2 testy, které už mám vyhozený, protože byly víc pokusů tady toho videa a jako, no, nebudem to komentovat. Mám tady izolepu, prostě potřebuješ izolepu. Nevím, kde by nepotřeboval. Pak mám tady tohle teda fixový pouzdro, kde mám prostě fixy. První fixy, který už mám skoro vypotřebovaný, jsou tady takový pastelový zvyky, tady takový pastelový. Je jich teda 5 a mají různé barvičky, takový. Takže to, už mám nějaký vypotřebovaný. Další barvičky, nebo teda druh fix. Mám takovéhle. Ty nevím, skud mám, ale mám strašně dlouho. Prostě. Pak tady mám ty moje nejoblíbenější fixy na celém světě, protože oni, to vypadají takhle teda, a oni jsou takový štětcový, což jako je úplně mega dobře, že se tím krásně podtrhává. A já miluji podtrhávat jako, no, nebudem si nic říkat. Tady to ohýbací pravítko zelený mám a já se s ním teda jenom hraju, ho nepoužívám, já totiž podtrhávám bez pravítka. 2 pastelky prostě nikdy nevíš. Takže nemám. A pak mám tady takovou fixu na tabulku, nevím proč to mám, prostě ji to mám. Který tabulky už si někdy máme, ale tak nebudu to komentovat. A pak tady tu opravovací zelenou, protože červenou opravovat nemůžem a musíme opravovat zelenou, už je zelená. Pak nějaký sešitky, no, co je tady? Jo,
já jsem vlastně, takhle, k tomu mám historii. Vlastně, já jsem byla o přestávce za učitelkou něco jí předat. A on spadl z někud, má ten pingpongový míček na topení na chodbu. A já si říkám, či to bude, jako a dívala jsem se nahoru, jako jestli to nespadlo jim, protože jako my ve škole máme ping-pong, že jo. Takže jsem se jí úžasně jako ptala a učitelka řekla, že když se našla, tak je tvůj a já, že OK. A proč mě napadlo si na něho udělat prostě různý smajlíky, vypadá teda takhle. Udělal jsem na něj smajlíky, pobarvit si ho, prostě všechno. Takže tohle je můj kamarád, který mi radí při testech a takhle. Takže můj kamarádík. Akorát vždycky mi se řve můj spolužák, který on sedí ve přední skorovaci. A on vždycky se řve, když mi to takhle spí. A vždycky, že elo, a já úplně, že Tome. No takže no comment. Šmatrám. Jo, už vím, co to je. To jsou moje záložky, které jsem se vyráběla v družině, když jsem se rodila. Jo, chodím do družiny. Protože mama nechce, abych byla doma sama, přitom jsem doma sama pořád, ale no comment. Takže máme tady tuhletu záložku, takovou duhovou, prostě milu, to je třeba pro mě. A pak tohle je pro moji kamarádku, protože ona je emo, takže je to emo girl. A to jsem jí vyrobila teda sorry, pro ní, protože ona hrozně ráda čte a jako tak jsem jí taky dala. Co tu sakra dělá můj hadřík z výtvarky? Jako já to nechápu. A sorry, mám rýmu, takže neřešte, no nevím, takže prostě nevím. Jo, tohle milu, to jsem se vyrobila v hodině, když jsem se dělala squishy a dávám ho kamarádce vždycky do kapuce, protože nevím, protože se nudím a prostě dělám zábavičku, wow. Takže, proč ne? Pak tu mám náramek, který jsem se vyráběla sama, úplně sama, přísám. O svoji martovici, že jsem se ho vyráběla sama. A to je všechno, co je takhle jako v tomhle. Pak tam máme jenom jako učení a tady takovýhle ty věci. A to je asi pro dnešní videjko všechno. Samozřejmě nezapomeňte dát like a odběr na tohleto video a chci dosáhnout aspoň 60 odběratelů. Myslím, že to dáme za ještě 4 odběratele a máme to. Takže určitě vám věřím a zkusíme na to. Tak u dalšího videa ahoj!